Dropbox je služba, která vám vaše data, ať už jsou to obrázky, dokumenty nebo cokoliv jiného, automaticky synchronizuje do webového úložiště nebo chcete-li do cloudu. Odtud už jsou potom aktuální verze vašich souborů kdykoliv k dispozici, a to jak k přístupu z počítačů různých platform nebo také z mobilních telefonů. V základu vám Dropbox nabídne cloud o velikosti 2 GB, ale můžete si připlatit i za mnohem větší kapacity. Co se týče přístupu k datům, tak to zajistí malá aplikace, kterou si můžete zdarma stáhnout a nainstalovat jak do Windows, tak pro počítače Apple nebo do Linuxu, případně také pro mobilní telefony. Svá data budete mít k dispozici nejenom tedy v počítačích, kde bude Dropbox nainstalovaný, ale také na webu. Jak teď vidíte, já už si tady prohlížím svoji složku, kde mám rozstříděná data do dalších dílčích složek, a teď, když si spustím průzkumníka Windows, tak vidíte, že ty složky jsou tady v počítači úplně stejné. Mám tedy v cloudu udělanou zálohu a možnost synchronizace mezi více počítači. Vždy mám k dispozici stejná aktuální data. Aplikace Dropboxu je v systému celkem schovaná, na Windows ji uvidíte tady dole vpravo systém Try, kde má program malou ikonku. No a potom v adresářové struktuře někde bude složka Dropbox, samozřejmě můžete si zvolit, kde a jak se má jmenovat. A poznáte ji tak, že má tady vlevo ten zelený terčík značící dokončenou synchronizaci. Toto označení mají všechny další vnořené soubory v té hlavní složce Dropboxu. V ní už můžete mít libovolnou strukturu. Teď si ukážeme, že ten zelený terčík je aktivní, a pokud já takhle něco nahraju do složky synchronizované na Dropbox, tak hned vidím, že probíhá synchronizace. Tady vpravo v System Try hnedka můžu kontrolovat, jak probíhá upload. Pokud si vyvolám nastavení programu, tak uvidím, že nastavení není nějak široké, ale nic důležitého nechybí. Hodně důležité je zde nastavení datových limitů, co se týče vytíženosti linky, aby vám ta automatická synchronizace nebrala internetové připojení, zrovna když byste ho potřebovali, můžete nastavit limity maxima datového toku, které může Dropbox využít. Samozřejmě je tu přístup k účtu, protože ta svá data na cloudu máte samozřejmě pouze a jenom pro sebe chráněna přístupovým heslem. Další důležitou věcí je možnost vybrat dílčí složky, které se mají synchronizovat v daném počítači. Já například v tomto počítači, který je pracovní, bych nemusel chtít třeba synchronizovat soukromé dokumenty, které tady mám ve složce. Tuto složku tím pádem nemusím synchronizovat, a může být pouze na webovém úložišti a v ostatních počítačích, které používám. Nabídku Dropboxu najdete také v kontextové nabídce. U složky potom máte možnost tuto složku prohlédnout si na webu anebo ji sdílet s ostatními uživateli Dropboxu. Pak do ní mohou vkládat i ostatní uživatelé data a synchronizuje se napříč vašemi počítači. To se může hodit v kolektivech, ve firmách a podobně. Také je na souboru možnost vyvolat kontextovou nabídku Dropboxu, opět možnost kouknout se na web, kde je soubor umístěn, a také je zde možnost sledování verzí. Já si tady třeba otevřu dokument, kde jsem zpracovával historii živě.cz, a můžu se podívat, jak jsem na něm pracoval. Otevře se mi webové prostředí Dropboxu, jak vidíte. Mám zde záznam veškerých změn a mohu se vrátit k tomu souboru, jak jsem ho uložil třeba 13.1. na počítači Dell E5410. Takže perfektní zpráva historie editace souborů napříč počítači, budete mít dokonalý přehled. A teď už se díváte na webové prostředí Dropboxu. Také zde mám své složky, v nich své soubory. Tady nalevo v nich můžu rychle vyhledávat.
U složky je kontextová nabídka se sadou funkcí pro práci se složkami a také možnost kompletního stažení obsahu složky. Pokud si stáhnout jenom nějaký vybraný soubor, tak stačí vyhledat, kliknout na něj a okamžitě se začne stahovat. Je tady i specialitka, a to tady adresář se smazanými soubory, ať už jsem je smazal v počítači, kde mám Dropbox nainstalován, nebo tady na webu. Je tady ještě tady ta poslední záchrana, poslední záloha, tento cloudový koš. Na webovém Dropboxu se mi také zaznamenává do tohoto seznamu, co jsem kdy synchronizoval, kdy co nahrál. Můžete si tyto informace odebírat i formou RSS. Na webu mohu také spravovat sdílení složek s ostatními uživateli Dropboxu. Můžeme mít dohromady nějakou složku, kde budeme mít soubory nějaké společné. Já tady zrovna s nikým nic nezdílím. V té struktuře adresářů v Dropboxu jsou dvě specialitky. Tou první je složka Public, kde jsou soubory veřejně dostupné. Zbytek je samozřejmě chráněn vašimi přístupovými údaji. Tyto dva soubory mohu nechat veřejně přístupné. Ukážeme si takovou praktickou formu, jak to probíhá přímo v počítači. Tady v průzkumníku mám v kontextové nabídce možnost kopírovat do schránky přímý link na tento soubor. Pokud tak udělám a ten link si vložím do adresního řádku prohlížeče, tak vidíte, že se okamžitě začne ten soubor stahovat. To se samozřejmě hodí, pokud posíláte nějakou větší přílohu e-mailu, tak ten adresát jistě ocení, že se mu nezaplní schránka a ten soubor si bude moci takhle dodatečně stáhnout. Další specialitou je v Dropboxu složka Photos, kam si můžete ukládat fotky takhle zase do klasické struktury, ovšem můžete je prohlížet ve speciální webové galerii. Vidíte, adresářová struktura s náhledy fotek, vypadá to velice pěkně, ty náhledy mají rámečky a můžete takto prezentovat své fotografie. Pokud na nějakou kliknu, zobrazí se tento povedený prohlížeč fotek, je jednoduchý, minimalistický, ale o to efektivnější. Fotografie mohu prohlížet v plném rozlišení, také je zde možnost puštění automatické slideshow. A vybranou fotku si mohu také v plném rozlišení stáhnout do počítače. Pokud chcete odkázat na fotky z dovolené, stačí skopírovat link, poslat e-mailem a když vložíte do prohlížeče, tak vidíte, že vede přímo na ten adresář s fotkami, který jste chtěli sdílet. A to už bylo vše, co jsem vám o Dropboxu chtěl prozradit a ukázat, takže se s vámi loučím a zase někdy naživě. Naschledanou.